V jižním Chile i nadále zuří rozsáhlé lesní požáry. Na svědomí mají již desítky zničených domů, zničení pily a smrt 75-letého muže, který uhořel ve svém domě navzdory snahám hasičů. Zatím požárům padlo za oběť na 40 domů. Více než 500 lidí muselo být před postupujícími plameny evakuováno. I kvůli silnému větru se plameny rychle šíří. Zhořelo už na 10 000 hektarů lesa. Na boj s plameny povolali hasiči i helikoptéru a dvě letadla. Jeden z požárů v pondělí zničil závod na výrobu dřevěných desek v jižní části regionu. Místním obyvatelům nezbyla jiná možnost, než opustit své domovy a čekat na evakuaci. Jeden ze zachráněných hovoří o svém sousedovi, který ve svém domě kvůli pokročilému věku zůstal a než mohl být zachráněn, zemřel. Když jsme přišli k domu, zbyly z něj jen ohořelé trosky. Šel jsem to tam prohledat, ale už nebylo co zachraňovat. Kvůli požárům je od soboty vyhlášen poplach v provinciích Concepción a Nuble. S požáry nepřetržitě bojuje na 500 hasičů z Chile a Argentiny.